rád, že jste všichni dorazili, mám z toho velkou radost. Představuji kromě sebe dalšího účinkujícího, je to Radova Ryba, chci říct, že jsem moc rád, že moje verše budou dneska podbarvené právě hudbou Radovana, ono je to vždycky lepší, když kromě toho slova ještě zazní k tomu i ta hudba, je to takový komplexnější pro mě. Takže o to radši jsem, že několik písní, asi 6 nebo 7 dneska tady Radovan zaspívá. Jinak já vám přečtu výběr ze svých balad, jejich celkem 52, jsou většinou politicky motivované. A vybral jsem z nich, protože přeci jenom 52 balad dneska nepřečtu, ale tak myslím, že i 30 bude docela pořádná randa. Než zahájím na své čtení, tak vám Radovan zahraje úvodní píseň, která se bude jmenovat Založit moči. Už tam nebude to až make broku, jak je v jedné z našich komedí, takže Založit moči je Radovan Ryba. Já děkuju Markovi za pozvání, protože já jsem v jazzové sekci vždycky rád. Ať už jsem tady jako novinář, ať už tady fotím fotky nebo nahrávám něco na diktafon. A když se mi Marek před časem, napsal, abychom spolu tady spáchali tento večer, tak jsem to s radostí přijmul. A tu radost bych dneska rád přetavil do svých písní. Jak už Marek řekl, ta první moje autorská písnička má název Zavři oči, zavři dveře. Je to písnička o tom, jak vlastně spolužije muž a žena, ten muž bojuje proti těm civilizačním vymoženostem, v uvozovkách těm vymoženostem dnešní civilizace. A když ta žena má večer v ložnici u sebe notebook, tak on prostě protestuje proti tomu, aby ona odpovídala na mailovou poštu. A potom je smutný z toho, že ta žena má větší zájem o ten notebook než o něho, tak jde do kuchyně a tam napíše tuto píseň. Zavři oči, zavři dveře, zavři starosti, zavři oči, zavři dveře, odevzdej jen své hosti. Všechny malosti jsou tak malé a naše radosti, ach tak dokonalé. Stáhni roletu, nestahuj mailovou poštu, neřík ještě si to dočtu, slova jsou zbytečná. Stejně jak před 100 lety, dnes uvidím tě na louku, podzemní prameny nás táhnou do nekonečna. Kulatý měsíc laskne jako lžíce, v tvých očích hudá vínce. Kulatý měsíc laskne jako lžíce, já s tebou. Nestratím se. Podej sem tu lahev, nepodávej sklenku, dokud měsíc svítí venku, hvězdy září v les. Jsi jako sníh bílá, já do něj stopy kreslím, dlouhodobě nespím z těch pozemských krás. Kulatý měsíc laskne jako lžíce, v tvých očích hudá vínce. Kulatý měsíc laskne jako lžíce, já s tebou. Nestratím se. Zavři oči, zavři dveře, zavři starosti, zavři oči, zavři dveře, odevzdej se radosti, všechny malosti jsou tak malé a naše radosti.
tak do kolena. Světlo se ztratilo, tak bez tmy, beze světla se žije, nežije. Je doba nepříznivá a čekat na drozdí zpěv je jak žehnat metlám. Z řádků jsou mezery a z mezer jasná slova. Pávy se v zahradách zas budou naparovat. Jenom ty zahrady, tak mimochodem, zmizí. Z jihu jsou severy, už není kam se schovat. Zlato se tavilo, tavilo do olova, tam zase na tady. A náš svět dávno cizí. Balada Rebelova. Prý je konec středověku, není mor, a máme vlády, asi nemám špetku v děku, beru si vás do parády, 35, nejsem mladý. Těm, kdo víno vypíjí, vytvářejí besty, kážou vodu, má to grády. Duši svorně zabijí, těm se vzpírám do zásady. Na ebolu není léku, verbuje se do armády. Majetky zas berou z fleku pastýři i z mnoha stády. Marně hledám silné klady. Laokoni nežijí, vždyť je přece v režii mocných, ovinout je hady. Ať již sebou nežijí, těm se vzpírám ze zásady. Z pravdy laše je to k steku. Naděláme rozum brany, těch, kdo mluví o člověku, v srdci kámen, v hlavách klády. Nemám dvakrát kamarády, mám chtít moc, dík, nechci. Symptomy se neskryjí, vidím systém, jeho vady. Firmy hrají party, těm se vzpírám ze zásady. Ohnout páteř předky, divnou pachuť nesmí. Pokrytci jen hájí zrady, oligarchům z prémií rád se vzepřu ze zásady. Balada o platných referendech. Referendum platné bylo v Řecku, také v Nizozemí. V EU se to nelíbilo, jsme je ano, těžko je. Parlament se jenom tlemí, zahodí se názor lidí, ti zas jenom bez moc sklidí. Bez domova byl i Remy. Nekecat, když bratr řídí, máme recept na problémy. Zadlužit až díma celou, nebo k fašismu být němý, o tom, že se tady snilo, asi padnou mnohé krémy na akné a na exémy. Pravou tvář už mnohý vidí. Systému.
jenž cesty klidí svobodu i právo všemi prostředky a navíc šidí. Máme recept na problémy. Co nám vlastně z hodnot zbylo? Německo je skvělou zemí, Bebermana už tve silovou, všichni jsme pak bez zázemí, stačí zapnout všechny věmy. Unie má díru v přídi, člověk se pak marně pídí, k čemu všechny slovné sněmy? Zdali se pan Koller stydí, máme recept na problémy. Tabu je teď naše dílo, od krve se špatně milo. Tuhle lásku lepší nemít. Evropa už není milou. Máme recept na problémy. Balada o muži takřka svatém. Loutku oligarchů dělá. Ze Zemana, cana říká, bez důkazů do hotela. Strašná zloba právě vniká. Jak ho dělá vlna z psíka? Sekiru má v zádech, neví, že pil s mrázkem z jedné révy, prýjač je republika. Pošetile se mi jeví čekat dobro od Halinka. Tvarušková se jen chvěla blahem, že se s Bohem stýká. Zemané výběru zika, Petr Hájek zase říká, že mě smedí tenhle prvý, ať se z toho klidně zjeví. Rus prý s námi všemi smíká, mohou snad jen lehké děli čekat dobro od Halíka. Kavárna je zkrátka skvělá, kontrolka nám ale bliká. Přece jen tak nezmizela standarta, jak kdo zadlíka je ten čin, jak hadren býka dráždí nás, kdo prošli střevy. Místo růží samé plevy, smírod Adama a Evy čekat dobro od Halíka. Unie si zacpe cévy, že se láska neprojeví. Mistr se nás jasně zříká, lze snad bez běd, bez úlevy čekat dobro od Halíka. Církevní restituce měly by vést snad k úspoře. Kyt je, co má po záruce, upekli to ti nahoře. Plamen v nás mohl zahořet, lidovců se bohou škytá, sliby jsou jen pro jelita. Hlavní je letět za moře, vztahuje se imunita na Schneidera, Foxu, Lukoře. Bohatá je instituce, tak jako kdysi nahoře. Bílé hoře, něčí ruce, odemkli skřínku Pandoře. Kalousek šef svůj nezvoře, rebelům se šance skýtá, u koryt je prosperita, jež nepřispívá k pokoře. Zbyla tady tučná kýta, na Schneidera, Fuchsu, Luchoře. Sporu více než litucet, Duka si kráčí po dvoře a my jsme jen za konuce na pospas rádi po tvoře. Naďová zatím jako dře, limit není právo škytá, před únorem mamon sčítá, navzdory nízké podpoře, vláda jež nic nenamítá na Schneidera, Fuchsu, Luchoře. Sobotka zná slova hbitá, ale prázdná, lehce smytá, to paměť musí ochořet. Ale možná je přesně šitá na Schneidera, Fuchsu. A než požádám Radovana o další písničku, tak si dáme ještě baladu o hůze, filozofka. Že někdo krade, nevadí tolik, jako že někdo kolem šíří smrt. Špinavý hadry v očích jsou solí, ten, kdo má prachy, může krást a lhát, zhasnout a zmizet, když už nejde spát. Zrada jak hadry totiž nezavání, trafiky berou důležití páni. Lze ještě klesnout? Vždycky, ale snad
něco v nás tomu usilovně brání, ale muž umí lidmi pohrdat. Frustrace mladých často cíl volí, kopnou si do těch, již se nelze bát. Nenávist bědným, prostřené stoly, úplatky mocným, takový řád. Schodníků zmrzlé budou rychle hnát, stvoříme ostny, které nás však zraní. Možná nás tohle nepobouří ani. Že někdo zmrzne a tě navrch rád nebude trpět, soucit není k mání, ale možná umí lidmi pohrdat. Jen černý Petr, pražádný žolík, s takovou kartou těžké je pak hrát. Vše je prý na nás. Budeme volit, je pak snadné, kam se zlíbíš tvát. O malé šanci mohou si pak zdát ti, kteří byli také plátci daní. Učí se všude, je to zbožné přání, socky jsou hnusné, není co jim dát. Osudu se prý nikdo nevymaní, ale možná umí lidmi pohrdat. Bere se výkřik, kdo tu koho chrání, odvrátí tváře všichni navlsaní. Právo má ten jen, který dává plat. Ale ten bídný marně pomoc schání. Drábek, ten uměl lidmi pohrdat. A nyní myslím, že... situaci, třeba i politickou situaci, trošku jinak, než ten většinový člověk, když se o něco pere a když třeba se dívá na svět z levé strany politického spektra, což je dneska téměř trestný čin v České republice, tak má pocit, že jakoby už na něho někdo skoro mířil. A protože jsem já takový pocit měl taky, tak jsem napsal takovou písničku s názvem Už na mě míří. Bych vám teďka chtěl zahrát. Už na mě míří, mají mě v hledáčku, miláčku, mě nedostanou. Už na mě míří, mají mě v hledáčku, miláčku, mě nedostanou. Prašivým sem, co to vidím jinak, já nevěřím tý líman, prostě pochybě, a oni se neslidí, má slova lída. Oh,
šanka v ohni. Ideál dávno štěpí na atomy,
Kdože je hluchý, odpověď zní to my. Kdože je slepý, my odpověď zněla. Na to je modlou, ponížíme čela. Kolikže zbývá času do pohromy? V Pobaltí píseň Jácků zlidověla. Fašismus stop, ať poražen je, chromí. Abychom zase názoru se báli, příkazy doby lezou do soukromí. Jsme jedno ucho, prostě dokonalí. Z médií zatím rostou melanomy. V Oděse zvěrstvo nás už neohrozí. Vyšetřit zločin? To se neudělá. Evropa je prý svobodná a skvělá. Jiné však máme o ní povědomí. Zaspala totiž, kdy měla být bdělá. Fašismus to, ať poražen je, chromí. Fašismu opět rétorika spěla. Asi je EU těžce nedospělá. Doba si zase žádá axiomy. Etika velí, ať je duše smělá. Řekněme stop, ať poražen je, chromí. Balada o akci demokratické. Nežehlejme na poměry, 4 dny tu konvoj stráví. Šaule seknou všemi směry, pozitivní budou zprávy. Laječky nám pověst spraví, strčí jej do konvoje. Tanky mohou v klidu projet, do Pobaltí všude davy. Saber strike chce nepokoje, mír se jaksi nedostane. Viděli jsme muže, který jako šašek všechny baví. Humanista prodá kvéry, padák se nám nevybaví. Totalita vážně praví, bubny vykonají svoje. Těžké vypřednout je zloje. Čína, že je problém žhavý. K Rusku zatím míří roje, mír se jaksi nedostaví. V srpnu zlétnou bombardéry, vyhrkneme slova slávy, začátek to bude éry, kdy nás dalších svobod zbaví. Zasní apel naléhavý, potrestejme za postoje, stavy rozlišíme troje. Třídy ochráníme právy, hlavně bacha na odboje, mír se jaksi nedostaví. Pozdní večer, kupa hnoje, on jen Zeman, Zeman zloje, tím nám stále pletou hlavy, od Ample Strike prasknou spoje, mír se jaksi nedostaví. Balada o nejasné koncepci. Velký kšeft se s Turkem peče, je to symptom dnešní doby. Dokud pohár nepřeteče, humanita nás prý zdobí. Korporace nevyrobí to, co většina si cení, že jsme blahem zasyceni. Pod maskou je tuna zloby, sociálno se zde plení, svobodě se kopou doby. V Unii se všechno vleče, nemá koncept, znájemní dloby. Erdogany nutí klečet, na Kurdy se tu ze zlobí. Demokrat to zapůsobí, že se osmat své úžení, prský rozkol všechno mění, fraška střídá různé roby, máme éru zatemní, svobodě se kopou hroby. Jaká je ta naše péče, nevítězí pouze lobby, před pravdou se neuteče, pokrytectví je teď hobby. Jacenu klid neporobí, děti, starci vyděšení, prchali. Náš zájem? Není. Též kašleme na choroby, podvýživa, žádné chvění, svobodě se kopou hroby. Co si žádá odsouzení? Hrubá faleš, lid pak pění. Ať přijdeme Rusa pobít. Od míru jsme odpojeni, svobodě se kopou hroby. A zase než dám prostor Radovanovi, tak ještě si dáme baladu o svobodě slova. Kdo je žádán o záchranu? Svoboda se nezavane, s
Erdoganem podle plánu humanita z mrtvých vstane? Novinářům slza kane, nemůže být o tom sporu, nemocný muž na Bosporu se zas mocným brzy stane. Tebe přirovnají k moru, obviní tě, Bermane. Pro Kurdy má recept ránu, se jmenuje Sagirga, pane, zazní jen pláč kormoránů, útlak jen tak nepřestane. Spojenectví je hod dané, kritikou ho ale poruš. O Rusku jako Mordoru psát bys mohl, milý Jane, v humanitě tklivém choru obviní tě, Bermane. Merkelové slavobránu, tobě lístek pronezvané, dají asi brzy kránu, patřit budeš k zvěři štvané. Tak to jenom zloba vzplane, zloba uči modle vzoru. Neměl ses dost na pozoru, hodnoty jsou rozvyklané. V médiích je řada šporů, obvidí tě, Bermane. Kontext mizí, hledej noru, lhát se bude do úmoru. Až se nikdo nezastane utopených vedle voru, neumlkni, Bermane. A nyní myslím, že je čas Radovane zastane další kousky. Petra Burdu, mýho kamaráda, s kterým jsme léta spolupracovali v rádiu Futura. Peťu mám rádi proto, že často poušel léteru písničky tady z tohohle mýho CDčka, autorskýho. Často jsme i prostě debatovali v tom rádiu o aktuálních problémech toho, kterého dne, týdne, měsíce. No a někdy v tom léteru zazněla i tady tahle píseň s názvem Víla, která je součástí tohoto CDčka, abych ji teďka chtěl zahrát tady na živo pro vás. Ještě ráno řekla ahoj, to je čas spát, bílo sundej si svůj bílý závoj, v tom větru nebude ti tak hlad, chci už konečně poznat, kdo jsi a jak vůbec vypadáš. Lidi kolem sebe jsou jak osy, ale mají na hlavu svatozář. Chtěl bych být s tebou, jak hodný s hodným, plivnout si to není a žádný helepaní, tak ji loukaš se. Jak vypadáš, životáš se, jakou máš tvář, opravdu tvář a žádnej sláš. Kolik je lidí a kolik je kamátů, oči to vidí, vypasenej kubky pantátů a duše se stydí. Když vidí vílu bez ramou a když ruka chytí, tak květinu vodnou, chtěl bych být s tebou, jak hodný s hodným, plivnout si do hlení a žádný hele pohním. Tak vyloukaš se, jak vypadáš, život roukaš se, jakou máš tvář, opravdu tvář a žádnej sláš. Když ti večer řekne tak dobrou noc, jo, má vílo před mě prosím na pomoc. Chtěl bych být s tebou, jak hodnej s hodným, plivám si do dlaní a žádný hele pohním. Tak vyloukaš se, jak vypadáš, životem ukaž se, jakou máš tvář, opravdu tvář a žádnej sláš.
tvář, žádnou svář pro Petra Bublu. Moc děkuji, Radovane, za další krásnou písničku, to se mi hned potom lépe čte. Takže balada o cestě k demokracii. Samsonem pozastřelená, fond majetku skrývá věci, Buzina a další jména, vláda jenom ruce nesy, koho střelí, nepověsí. Dorošenko z okna padá, politolog příliš bádá, zavražděn je bez noblesy. Všude strach a krev a zrada, přišlo peklo do Oděsy. Kalašníkov nezasténá, Azov má své skvělé dresy. S hákem krojci, to je změna, zvykáme si na moresy, kdy jen hnědá má své plesy. Lidé hoří, lidskost strádá, mě má kamaráda, režim, který mě však děsí. Proč si na prsou řád hada, přišlo peklo do Oděsy? Prý je země připravená, loď však pluje na útesy. Z demokracie je fena, znásilní je za závěsy. Zločinu je zkrátka směsí, fašismu jenž krutost zadá. Tato ukrajinská vláda nešetří, dál kupí stresy. Za stínem se stín jen vkrádá, přišlo peklo do Oděsy. Strádá člověk, jenž má hlad a teror zatím nevychládá. Rozum zůstal zakryt kdesi. Odporný čin trest si žádá. Přišlo peklo do Oděsy. A není trošku pro rozptýlení balada o šiřiteli faktů. Dolejší má téma jasné. Z Ruska zabolí ho hlava. Kde je Rus, tam všechno zhasne. V Sýrii se ďáblem stává. Brontosavrem navíc mává. ISIS je jen ovád, ale kde je původ těchto válek? Kde měl Irák svoje práva? Britské listy mlčí stále. Podivná je tato strava. Šířit pravdu, to je krásné. Propaganda nepřestává, lék se diví, mistr žasne. Rusko zničí vše jak láva. ISIS slavné, dobrá zpráva, píší blisty o kus dále. Asi čáry nenadále. Na Teherán třikrát sláva, ať jen na to na Urale. Podivná je tato strava. Přirovnávám k troubě hlásné, médium jenž neuznává, zvlášť k Rusku mu nevyhasne, že invaze nenastává, není důkaz, zleva, zprava. Blisty jsou však vytrvalé, Sandersovi dají vale, je střáb buš, je jiná káva, mír je na nic. Dokonale podivná je tato strava. Sapir myslet nepřestane, indicie jsou ho dané, Rus, že válku vyvolává, Ukrajina zevnitř plane, podivná je blistu strava. Balada o lži mediální. Bitmer do médií tepe, z propagandy bude skleslý, noviny jsou totiž slepé, televize poutá hesly, šmejdy obvinění vznesly, fotky svědčí o invazi, podvodníci jsou dnes nazí, hlavně, že se pyšní křesly. Z našich médií pak mrazí, nezalžou-li, aspoň zkreslí. Lži se kupí velkolepé, Unie se noří lesly do močálu, nohou třepe, že má vizi, kdo ví jestli. Ti, kdo transparenty nesli, jak fašismus do bran vchází, schvalují tu hnědou vázi, s Avakovem na dno klesli.
Média se před ním plazí, nezavřou-li, aspoň zkreslí. Ano, v skutku není lépe, masáž šíří se již zjeslí, na školy pak přímo klepe, aby pravdu nepronesli. Pokud lidé trochu hlesli, špínu na ně jiný hází, agenti jsou, když ne vrazy. Řetězy se nezaklesly, zmení pak naši drazí, nezalžou-li, aspoň zkreslí. Sapir zkoumá jednu fázi, a sice, co nepředchází, před Krymem jsme střelbu snesli. Ideologie kazí, raději vše aspoň zkreslí. Balada o satyře z předkladu. Prý moc Číny, prý moc Ruska, policie zle se chová, brutální je hnusná kuska, zkrátka totalita nová. Přijde paní Zásadová, moderátor se pak snaží klanět se a kynout paží. Modlou mu Obrajtová, obou si prý velmi váží, u Krause je drtinová. Plná záště je ta zkuska, oba opakují znova, že nám zbude jenom struska, Zeman pravdě nevychová, příklad z totalitníkova. Média pak vést nás snaží k lásce za příhodnou gáži. Alkoholik zprostá slova jako dýku do zatráží. U Krause je drtinová. Ženina nýmá se bluzka, prý je čestná, opravdová. Cesta k svobodě je úzká. Mediální černá vdova pravdě přitom oči glová. Královnu má za závaží, vědu svoje slova svlaží, morálka se radši schová, ukázat se dvakrát zváží, u Krause je drtinová. Kraus je rozhodlen a vráži, rád je mistrem kamufláží, a tak káže za Syrova, u Šapira má pár stáží, s Krausem souzní drtinová. A ještě než předám tady opět kytarovou stranu Radovanovi, tak si dáme baladu o vzácném charakteru. Snad Číňané nenakoupí pivovary, kníže válí, někdy na slovo je skoupí, s Arevou ho pěkně hnali, do kalhoci načurali, před Čínou se Čech prý sklání, po Kosovu slůvko ani. A co tačej, pane králi, simulakrou svět se schání, kníže stojí u bakaly. Ne, my nejsme národ hloupí, na salb hledí Karel zdáli, ruml s luxem, solné sloupy, nyní jsme se zaprodali, o morálce sny se zdáli, koho, že to kníže brání, zajímuli na prodej zbraní. Co nás dnes již méně pálí, Becherovka k odepsání, kníže stojí u bakaly. Umírá se, vraždí, loupí, Líbě se krví kalí, Schwarzenberg mále roupy, do křesla se hned svalí, čeká obraz dokonalý. Kadáfi je mrtev, páni, Líbí prý čeká zrání, svobodnými se přistali. Lidé, které by si sraní, kníže stojí u bakaly. Když měl Karel odhodlání, ambasádám hrozil zánik. Respekt je již celku malý. Exem blouzal neodstraní, láska kvete u bakaly. A nyní myslím, že opět můžeš tady to trošku. Markovi zazní apolitická píseň s názvem Mám svoje roky. Už mám. Tady moment, ano. Přejdem ulici za máma tramvají, pět minut pěší, srdce mi muší. Bydlíš tak blízko, sleduješ mě potají, jestli ještě tě políbí. Mám červené uši,
každý má svoje roky, chytnou tě nespoň za pos. Když vidím tvý parokní boky, já srdce zelé mám na tvůj ty pány. Sedíme na terasce skvělé klima, pijeme víno, v ruce držíme sklenky. Není nám teplová, není nám zima, jsem tam jsme uvnitř a jsem tam jsme venku. Je to zvláštní, mám svoje roky, chytnou tě alespoň za pás. Když vidím tvý barokní boky a srdce zralé mám na tvojí ty páry pás. Chytnou tě aspoň za ruku. I tak naše láska zkvétá, i když já nemám žádnou záruku. Ještě držím za ruku, já nemám žádnou záruku. Agentům, jimž Rusko vděčí, Srbu zášti zasady, Adam Drda též je v křeči. Nějak jsme se zatřeli. Soud je velmi za Putinu, Peroutku šrám za celý, Zeman lže, prý slepě střílí, divže nejde do cely, Macháček se osmělí, Rus lže, prostě v každé řeči, kudy chodí, parta mečí, že je vážnost v prdeli. Veselovský také ječí, nějak jsme se zadřeli. Blázen, lhář, snad loutka něčí, uvrhne nás v nebezpečí, Rus prý svět si rozdělí. A Štětina s cenou klečí, nějak jsme se zadřeli. V pekle se voda. Agentů jména píšou na seznamy, zastánci pravdy jsou prý hnusní lháři, je to jak kdysi, jen tak mezi námi, zadarmo soupis nikdo nevytváří. Pešinsky přímo krasomluvou září, Hvado Zeman napsal do písmenka, a až prý chcípne, naplní se sklenka, zvláštní jsou rysy humanitních tváří. Aféra zatím stíhá Porošenka, v pekle se voda na pár sviní vaří. Média dávno pověstná jsou hrami, pravda, ta leží zbytá na oltáři. A my jsme všichni nebetyčně sami. Hašení velí notoričtí žháři. Proč se jen každý s někým druhým sváří? Hranice míru bývá velmi tenká. V daňových rájích mocným kvete pšenka. Naše sny potom kole války maří. Aféra zatím stíhá Porošenka, v pekle se voda na pár sviní vaří. Na Rusko sankce spoutali nás chlamy, ti, kdo tak rádi s námi trikaří. Hodí se bomby, oběti jsou známy, si hlavu jiným dají novináři. Z těch, kdo zří světlo, rázen budou tmáři. Z evropských hodnot
hezká plenka, kterou tak hledá očurává Fenka. Bandera ožil, fašismu se daří, aféra zatím stíhá Porošenka. V pekle se voda na pár svní vaří. Úspěch se hrne jako podkolenka, smrt sklízí sedbu, stačí sporná směnka, terčem je Irán, verbovat se zdaří. Aféra zatím stíhá Porošenka, takhle se voda na pár sviní vaří. A nyní následuje balada, která je vlastně takovým vyjádřením úcty jednomu člověku, o kterém se nikde nepíše, který padl, jako by nebyl, tak mu je rojí toto baladu. Balada o naší neúctě. Ivo Stejskal, Vojtěch Hlinka, dali život, nejen zdraví. Zatím kníže klidně spinka, o hodnotách se rád baví. Dolejší pak všechny spraví, zbytečná svat toho Iva. Vymytý měl mozek z piva, fašismus je ruský, pravý. Ten nikomu neprospívá, jinde zatím padly hlavy. Nenávistná půlhodinka, Mitrofanov blok již haví. Je mu jedno, kdo pak blinká, ten je agent nechápavý. Je to přes rok od popravy, Dolejší dál tu slou zpívá. Plivnout na hrob Iva zbývá, to on zvládá, toho baví. Oděsou se nezabývá, právě tam však padly hlavy. Skoro nikde o něm zmínka, na pohřeb mu nešli dali. Hlína leží na holinkách, jiní lépe čas svůj stráví. Zadupaný proužek trávy, rozježděné tělo skrývá, rozplynou se ústa živá. Jednou tyrana se zbaví, Oděsa se do mě vlívá, právě tam však padly hlavy. Prázdnota je v trupu zdiva, po svobodě píseň všivá kejhá, Rus je rozpínavý. Oles Buzina se dívá, jak dál režim kosí hlavy. Balada o nedůstojném stáří. Šmejdi podvedou je, klamou. Je jim jedno, co kdo spoří. Hlavně jdou za reklamou. Uloví je predátoři. Nejprve se jako dvoří. Potom utahují šrouby. Zaměřme se na podhoubí, kde se rozlézají škvoři. Trpí šmejdi, ale houby. V exekuci seniori. Dluhy často vazy lámou, zemře muž a pak se noří do problému, jde to samo, jeho vdova tone v moři, když ji nikdo nepodpoří. Žal se s exekucí snoubí, vrže víc, pak než jen klouby. Zbídačení se zde tvoří, lidská práva potom probí, v exekuci se noří. Někdy všechny sítě zklamou, do močálu se pak boří. Byla ženou, byla mámou. Teď si přijdou inspektoři, klidné stáří, kde pak hoří. Strach jen usídlí se v hloubi, duše na poplachu štroubí. Sedmdesátka se šňoří do bídy, jsou blízko z houby v exekuci seniori. Okrádají plíjen drouby, duchocům se hroby hloubí, lump jen kvete, chudák choří. I když nejsou znakem chlouby v exekuci seniori. A zase, než přijde píseň, tak si dáme ještě baladu o jednom analytikovi. Jaké číhá nebezpečí, ruský medvěd, čínská panda, jeden vladík hrozně ječí, Putinova propaganda. A tak mu to pěkně nám dá, Evropu při předním brání, aby bylo více zbraní, že pak končí každá sranda. O tom nemá zdání ani analytik Jakub Janda. Erdoganu více svědčí,
Kdo by nebyl jeho fanda? Demokracie dá péči občané, jen hnusná banda. Když ne, řemen a svůj kšanda udrží ta jejich přání. Reference všichni straní od Angely po Holanda. Agenty pak velmi schání analytik, jako pěna. Dál se vedou vážné řeči, z nich se složí memoranda. Pacienta virem léčí, slovo mír pak blbě plandá. Soros káže roli granda o víře a přijímání. Evropa se sama vhání někam, kde jak dudák švanda, jediný má odhodlání analytik jako pěnda. Je prý schopen odříkání, aby sloužil svojí paní, nejdřív ale perozanda, demokracii tak chrání analytik jako pěnda. Písničku. Nedávno jsem přebásil takový text píseň Boba Dylana, ale který jsem vlastně poslouchal Markovi balady a nasával jsem to v jazzové sekci. Já jsem si říkal, že kdyby tady zrovna dneska sám byl Bob Dylan, takže by tady sám byl rád. Tak jsem si říkal, že tady třeba možná někdy byl, protože bych se tomu nedivil, kdyby v české jazzové sekci byl Bob Dylan. A proto jsem si vzpomněl na tady tu písničku, kterou jsem napsal vlastně už před lety a teďka bych vám chtěl zahrát. Má nosy mi za mě to znamení, vždyť víš, jak mě tíží, jako těžký kamení. Co mi klíží, leká ká konec smutu sám, leká ká konec na nebeských hrán, leká ká konec smutu sám, leká ká konec na nebeských hrán. Máno všechny moje douchačky, dej ode mě dál. Nejsou to babský povídačky, že jsem dnes pro tebe hrál. Kdy má nebuda práci, aféra již není žhavá,
Složenka se zakrvácí pro Kalouska Miroslava. Zeman, Zeman, divní ptáci, kde pak Miloš, jiná káva. Řízení je pro legraci, vítězem se firma stává, armáda je dojná kráva. Korinta pak půdu ztrácí, Milan Cícer začne štaci, za Zenitem stojí háva. Podezření se hned kácí na Kalouska Miroslava. Do očí nás také bací ekotendr, marná sláva. Zadlužené generaci viník ještě schutí mává. Z restitucí bolí hlava, co se ale učí žáci, že se ukradené vrací, o tunel se zakopává. Šetřit se fakt nevyplácí za Kalouska Miroslava. Mějme sumu informací, ignorujme provokaci, hrát má Tibet, říká zpráva. Elita pak nevyvrací klam Kalouska Miroslava. A nyní něco o baladě o štvanici mediální. Snadno se píše balada o dvojích metrech, o vraždění. Je třeba zabít Asada a prý je dobře, Husajn není. Írán též spěje k rozuzlení. Dáš se přítelem teď stává Západu, jenž má hájit práva a místo toho překvapení. Zelenou pokrytectví dává vraždění, bídě, utrpení. Neplatí žádná zásada. I veta byla bez hájení. Lounou zvěř bulvar napadá a čtenář nepocítí švění. Vzdychne jen, jak se děvka kření, že je sám děvkou neuznává. Koleje, brzdy, jedna hlava, vteřina zbyla do zmizení. V médiích provolá se sláva, vraždění, bídě, utrpení. Někdy je blbá nálada. Ransdorf prý nahrával se jmění. V Rumburku sestra zažádá o trochu úcty, o strpení. Přeslavy zase na vypění, proběhla totiž jedna zpráva. Vůl, kdo se Romu neobává, pokud šlo ale o zranění, zranil se chlapec. Národ mává, vraždění, bídě, utrpení. Plevel se právě vytrhává, odčenáš z komolí i zdrávas. Humanita se neocení. Občany Bečka zanechává vraždění, bídě, utrpení. No a na závěr dnešního krásného večera, který jsem rád, že jsem s vámi tady mohl strávit, obstará balada o honu na nevinného, čímž tuto baladovi dotyčnému věnuji bohužel už in memoriam. Ve všech plácích tehdy stálo, předem soudí idioti, že měl Ransdorf zřejmě málo, křivá ústa se pak fotí. Klinči se hned všichni srotí, aby byli na výsluní. Komač krade, bubny duní, málo kdo je vlastně proti. Co si kalné plave v tůni, nevinný se pěkně spotí. Odškodnění dlouho spalo, poškození zemřel totiž. Propran patou neurvalou, s novináři je to potíž. Bez důkazu kauzu hrotí, symbol zla pak všude trůní. Štvanec nemá žádný únik. Řvou, dokud ho nepřekotí, na zádech se octne čůník. Nevinný se pěkně spotí. Zkrátka se to neudal, v teklé mopsy těžko skrotí. Když média táhnou na lov, krví se jim ruce zbrotí. Lež je hněvu věrnou chotí, tchoří pach a stopa kůní. Pravda byla v novoluní, zcela ji však neoplotí, kanál neoplývá vůní, nevinný se pěkně spotí. Řve se, jak ten směšný funí, entita je neimuní. Mrchožrouti znehodnotí etiku, zde chybí průnik. Nevinný se pěkně spotí. Děkuju vám všem moc.
chtěl by si koupit Ekmani za 40 Kč a Radovanovi písně jsou tu taky. Takže tady když tak nás